Čemu se smáš, ty vole? Ty pane. Sakra moc. Dušan Havran je... Nemluv na mě, prosím. Tak to je extrém. A když rozvaříš čokoládu, tak ti vznikne, co? Já nevím. Když rozvaříš čokoládu, tak ti vznikne co? To ty nezvíkne čokoláda, či rozvaříš totálně na hovna. Já nevím. Já jsem vole ten... Karamel, lefice. Karamel ti vznikne. Karamel si dal cukru. Normálně, že rozvaříš cukr na tom kaseloku. To si vzal kde? Prebíjal som. Pan není na defaultě, ale na ľavo. Pekne. Ty kokos. Toto si ty. Už bol na čase, po desiatich. Ani dveře. Tvá jsem se posrala, láseno. Já jsem se totálně posrala tebe, že slyšíš něco, co já neslyším. Co děláte? To nemůžete. Nedám nose, ty vole. Hory. Smrk. Dobrá téma, batové. Tak jako by, ale to je realita krutá prostě, že fakt ženy jsou větší hovada na záchodech než chlapi a to musím prostě říct. A to neříkám, že já seru vedle záchodu, ale prostě stalo se mi to. Sedni si na prdel a počkej. Dobrý, já jsem prostě, no. No, vole. Čo jste v pohodě? Jo. Ani ti nahlásilo, ha. Ani ti nahlásilo. Kolega si poradil. Už se to Bor, fuj. Já! Debil. Ale jste k tomu. Co mi dělám dva? A jo? Tady. Děkuju. To se tak hodí, ta písnička k tomu Minecraftu. Tam vyhrál, ukaž mi to. A na čem, na jakých bedničkách? Tady máš ty prachy. A co to ajaja? Ajaja! Mít, pikuje. Čo mám, 3 fragy, 3 10 za tečk, ale hovno. A musím sa prebudiť, ale ideme sa prebudiť. Idem sa napiť Baldovskej. To toľko je tu naliate, však to nebolo toľko. Ja som si olial klavesicu aj všetko. Do boha. Statistika je to strašne zvláštna. Dobre, je to trošku, jak je to? Voltometer. Juhuuu, ne. Počkaj, však nemôžem kliknúť. Môžem ťa poprosiť? Bavíš sa? Čím sa vytahuje kompas? Musíme si říkať. Účko. Na koľko? Bežíme... Jaký azimut? Neumiem ten na kompas. Však to máš šíslo. Vídla. Aha. Pistoli a na blízko. A co mi to tu blokují, šeš? Tereza? Neviem už. No to... Tak, tá na tretí krát, no. Dobre, poďme skúsiť, ja, budeme sa modliť, že by typek neprišiel a nezačal koukovať. No. A tak. Hihi. Deň kvôli natáčaniam a tak. Takže...
Mám to prevené. Pozeraj na tuto kartu. Nemám problém, však mám všetky dokumenty. Dobre, ale vy teda tu nemáte účel nejaký. No tak bývam, ja chcem v účel, no tak bývam tu. Ako, viem, že nemám akože pre, to trvalo byť blízko tu na, ale som tu na 15 metrov idem do brány. No ale priateľky idete. Áno, áno. Na návštevu. To není vo výnimkách navštevovať nejakých známych alebo... Chápem, tak nemám na to asi pravdepodobne papier. Tak nemáte, si... tak nehovorte, že idete priateľky, pretože že idete do prírody. Ja tak ako ja to asi vám nebudem osmieť, keď je dokonca ešte lockdown hovoriť, že idem do prírody. Ja... Radšej to mám tam 100 euro? Tak nechcem vám klamať, preboha. No, treba klamať, každý klame. Treba rozumieť. V R8-čke. Povedať, hlavne dôvod tam nehovoril meno ten policajt, ty kokos, lebo kamarátko, že by nemal zle z toho chudák. Já jsem tam přišla, hnedka co jsem se posadila, tak začalo dělat tohle. Počkat. Ke mně mají. Na mě začalo tak, on na mě zíral, jak já jsem se, že mě chce zabít, on na mě. A furt takhle, na ty nohy. A já bych si smutila, prosím. A to bylo jako real, já jsem tam přišla hnedka tohle. Takzvaný Ferrari pík, jak by jí podal. Jedet! Kámo, ne! Je mrtvej. Počkej, až to bude. Ťažké dať hlavu. Jednoducho, teraz tu je ďalší, čo čaká čum za stenou. Tylko jedno v głowie mám, koksu 5 gram, odlečieť sám, v krajine zapomnenia.